Už jste se někdy ztratili nebo jste netrefili to správné nástupiště? Myslím, že se míra lidského bloudění poměrně výrazně eliminovala zavedením satelitních navigačních systémů do našeho každodenního života. Všimli jste si, že se v poslední době ani neobtěžujeme otevřít mapu? Prostě se spolehneme na tu malou mluvící krabičku nebo na telefon. Vyťukáme pár znaků a necháme se vést. Jak prosté. Podobné je to i na nádražích. Sám mám v mobilním telefonu aplikaci, která mi vyhledá nejbližší spoj a řekne mi, jaké má můj vlak zpoždění. S hledáním cesty věčné záchrany to tak prosté není. Bible říká, že pokud nechceme ztratit směr a cíl, musíme mít svůj zrak trvale upřen na vyvýšeného syna člověka, Ježíše Krista. Jako navigace nám může sloužit třeba Boží duch, který nás usměrňuje. Víra je v Bibli často přirovnávána k cestě. Ať nás na té naší cestě vede ten správný navigátor. Jako Mojžíš vyvýšil hada na poušti, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby každý, kdo v něho věří, měl život věčný. Dnešní úkol nás poněkud překvapivě bere chronologicky zpět. A jako hlavní verš cituje výrok Ježíšův, který předchází onomu zlatému verši, který byl v minulém úkolu. Ježíš se ve své rozmluvě s Nikodémem odkazuje na nesnadno přístupný příběh z Numery 21. kapitoly, který však obsahuje překvapivé paralely s příběhem Nového zákona. V Numery se vypráví o tom, že Hospodin zasáhl svůj lid, který proti němu reptal, ohnivými hady. Poté, co lidé propadli zoufalství a obrátili se k Mojžíši o pomoc, Mojžíš se modlí k Hospodinu a dostal od Hospodina instrukce, že má na tyč vyvýšit hada ohnivce, který byl vytepán z bronzu. Tedy jakýsi obraz živých skutečných hadů. A kdo na něj z Izraelců pohlédl, ten byl vyléčen od hadího jedu. Ve starozákonním příběhu se objevuje překvapivý motiv. Je to sám Hospodin, kdo lid trestá. A sám Hospodin, který lid také vysvobozuje. Motiv, který pregnantně vystihl například prorok Ozeáš v 6. kapitole 1. verši. On nás rozsápal a také zhojí. Zranil nás a také obváže. A proto pojďme, vraťme se k Hospodinu, říká prorok Ozeáš. A z ještě větší naléhavostí je stejná myšlenka vyjádřena v knize Job. Jobův postoj by se dal shrnout slovy: Bůh mi křivdí, ale přesto se ho budu držet. Jedná se tedy o nejvyšší projev víry navzdory. Víra navzdory samotnému Bohu. Nedávno mi jedna kamarádka řekla, že jí připadá nespravedlivé, že se narodila do tohoto světa a nikdo se jí neptal. Spadla do bláta a nemohla s tím nic udělat. A neměla jinou možnost. Nevěděl jsem, co jí na to říct, vždyť vlastně měla pravdu. A právě proto, že my lidé nemáme řešení, cestu ven nachází Hospodin. Ve starém zákoně to byl had na tyči, v novém zákoně je to Ježíš Nazarecký, umírající na kříži. Oba byli vyvýšeni a oba nabízejí lék na jed, který nám koluje v krvi. Sami protijed nemáme, ale Bůh nabízí protijed. Text obsahuje jednu paradoxní myšlenku. Ježíšova smrt byla vlastně jeho vyvýšení. Mluvíme o ní možná tak často, že již někdy necítíme její nepatřičnost a nesprávnost. Ježíš byl jediný, kdo neměl na téhle zemi zemřít, protože jen jeden byl nevinný od roku 1. Ale v jeho smrti bylo jeho vyvýšení, protože ona měla smysl. Jak pomáháte lidem ve svém okolí nalézt tu správnou cestu k Božímu království?